čtvrt? Ten mrtka. No, já bych mi nic ani nedal, vole. To je short. To byl dobrý smoke. Ticho to je. Mám malo. Já jsem zabil opata! Já jsem mal full flash! Já jsem mal full flash, Danko, proč jsi mal flash, jo? To jsem nebyl já, nebo já nevím, jestli jo. To byla komedia, kokot. Nevadí, zazděl jsem se. No nic, já jdem spát, nebo toto, já už nezvládám toto, já jsem mal 29 kg, prostě. Dobrý, Šáňo, dobrá hra, dobrá hra. Dobré, Danko. Dáme zítra zase.